a cena společnosti Ponytrans byla odstartována. Nejlépe BestBet a Alfaziv, BestBet a Ultima, dále Hojre, My Charlie Man a Celentano, pole uzavírá dvojice Eruška a Drama. Koně jdou do prvního oblouku, Alfaziv s Michalem Demem ve velmi ostrém tempu, trochu to tam Alfaziv vyneslo, ale velmi rychlý start tohoto koně a krátce po startu získává náskok možná 4-5 délek. Na druhé pozici BestBet, na třetím místě Cvála Hojre. Velmi rychlé tempo v polovině dostihu. Alfaziv na vedoucí pozici BestBet, dále Hojre, Celentano, Ultima, dále Eruška, My Charlie Man a Drama na poslední pozici. Koně máme pomalu na konci protilehlé rovinky, ve vedení je s náskokem Alfaziv, na druhé pozici BestBet, Celentano v tuto chvíli na třetím místě, Hojre, Eruška, My Charlie Man, Ultima a Drama. V takovémto pořadí jdou koně do závěrečného oblouku před cílovou rovinou a vypadá to, že Alfaziv pomalu začíná ztrácet svůj náskok, dotahuje se tam především BestBet z druhé pozice, už ta ztráta je zhruba jednodélková, dále má pěkný progres Eruška i Celentano, koně točí do prostoru cílové roviny, poslední zhruba 300-400 metrů do cíle. BestBet v tuto chvíli vypadá na první pozici, dále Eruška z vnějšku, Alfaziv už pravděpodobně spíše neodpadá u bariéry, tam je ještě Ultima, Celentano, uvidíme, jestli bude mít nejvíce sil BestBet, ale pěkný progres má Ultima, Celentano v tuto chvíli jde také do čela a nezdává se Eruška. Celentano a Eruška bojí o vítězství v dnešním posledním rovinovém dostihu, Celentano první, na druhém místě Eruška, dále Drama, BestBet a My Charlie Man, Ultima, Alfaziv a Hojre.